Vítejte u sledování magazínu Zlínského kraje. V jeho úvodu se opět podíváme na medailonky 3 zbývajících obcí, které se přihlásily do krajského kola soutěže Vesnice roku. A jelikož se už v pondělí uskutečnilo i vyhlášení krajských výsledků, hned vám také prozradíme vítěze tohoto klání. Obec Skaštice s méně než 500 obyvateli leží jen 5 kilometrů od Kroměříže v úrodné krajině Hornomoravského úvalu. Hodnotící komisi před obecním úřadem přivítal starosta v hanáckém kroji a s kytičkami pro dámy. Následovala krátká návštěva oficiálních prostor a pak už se členové komise usadili do vláčku, který pro tuto příležitost obec objednala z Otrokovic. Ten členy hodnotící komise nejdříve vyvezl na malý okruh kolem vsi a pak zakotvil na zdejším sportovišti, které trochu nečekaně přímo sousedí se hřbitovem. Na hřišti obec vybudovala nové zázemí pro sportovce a plánuje zdejší zařízení dále rozvíjet. Pečlivě pečuje ale i o sousední hřbitov. Další zastávkou vláčku byl pak rybník, vybudovaný s pomocí evropských dotací, který slouží rybářům, ale také obyvatelům jako místo odpočinku a rekreace. Další zastávkou hodnotící komise se stal kostelík svatého Floriána, který ale není, jak bývá zvykem, v majetku církve, ale patří obci. Ta se o něj proto náležitě stará. V plánu je aktuálně třeba úprava fasády. Hned vedle kostela stojí objekt mateřské školy, kterou samozřejmě hodnotící komise nemohla opomenout. Ve stejné budově se pak ve Skašticích nachází ordinace lékaře nebo obecní knihovna. Poslední zastávkou komise byl společenský sál, kde byly k vidění obecní kroniky i nejrůznější strategické dokumenty obce. A pro zpestření se mohla komise podívat i na několik zajímavých historických fotografií, které dokumentují časy dávno minulé. Řada objektů na nich zobrazených ale stojí ve Skašticích dodnes. Machová je obcí Zlínského okresu vzdálená jen 15 kilometrů od krajského města. S počtem obyvatel, který nepřesahuje číslovku 550, se řadí spíše k menším sídlům. I tak je tady ale lidem k dispozici veškerá potřebná infrastruktura i občanská vybavenost. Machové vedly první kroky hodnotící komise na obecní úřad, kde starosta představil strategické plány obce i kroniky a nezbytné dokumenty. V přízemí budovy je pak také hasičská klubovna nebo místní knihovna. Obec se prezentovala také mateřskou školou a její vzdělávací zahradou. Následoval nedávno zvelebený sportovní areál, který oživila ukázka požárního útoku v podání mladých hasičů. Nutnou zastávkou byla i obecní moštárna, ve které je zpracováno ovoce z místních sadů. Dobrotami z obce, ale i kytičkami ze zdejších květnatých luk se obec prezentovala i na úřadě nebo později v kulturním domě. Opomenuta nebyla ani zdejší zvonička s obrazem patrona obce archanděla Michaela. Machová se hodnotící komisi pochlubila také svou plně vybavenou kompostárnou, díky které dokáže zpracovat téměř veškerý biologický odpad. Malou raritkou je i zdejší kuželkárna, kterou využívá veřejnost, ale hlavně členové zdejšího sportovního klubu. Poslední zastávkou pak byl kulturní dům, který naplnili fotografie tradičních akcí obce i ukázky činnosti spolků nebo zdejších šikovných jednotlivců. Žlutava leží v krásném kopcovitém podhůří Chřibů na pomezí Slovácka, Valašska a Hané. V obci žije více než 1000 obyvatel a průměrný věk tady nepřekračuje 40 let. Hodnotící komisi Žlutava stylově přivítala ve třech různých krojích, které symbolizovaly pomezí 3 regionů. Každý z členů komise byl také označen žlutým šátkem. Dostal mapu, chlebník a s místostarostkou mohl vyrazit za krásami a zajímavostmi obce. Nejdříve se šlo do školy, která funguje jako malotřídka. Tak počkat. Právě tady mám uklizeno, takže všichni okamžitě vyčistit všechny boty a nechci tady vidět žádné odpadky ani drobky na zemi.
V tělocvičně se prezentovaly zdejší sokolky, které komisi překvapily krátkým vystoupením. O pár kroků dál předvedli své umění mladí fotbalisti nebo úspěšné gymnastky. Prezentovali se tady i chovatelé a velmi zajímavou byla i zastávka u zdejších gulášových mistrů, kteří vozí trofeje ze všech koutů republiky i světa. Žlutava je také baštou milovníků veteránů. Z jejíž pomocí obec přesunula členy komise na další stanoviště, kde se prezentovali včelaři, zahrádkáři i ti, co ovoce zpracovávají do tekuté podoby. O kousek dál pak byl k dispozici domácí kozí sýr nebo stanoviště myslivců. Ani tady pak nesměla chybět prezentace mateřské školy, obecního úřadu, knihovny nebo kostela. Velmi bohatý program pak zakončovali skauti, hasiči a ukázkový fašankový průvod. A my staří mazáci, staří ulejváci, máme pít vodu. V 21. se v pondělí ráno uskutečnilo slavnostní vyhlášení výsledků krajského kola soutěže Vesnice roku. Tuto událost si nenechal utéct ani hejtman Jiří Čunek. Když jsem kdysi byl ministrem, tak jsem upravil pravidla té soutěže tak, aby se méně hodnotili chodníky a cesty, to znamená, že někdo buď dostal peníze nebo je měl a nechal udělat chodník, tak to není tak asi zásadní, ale více, aby se hodnotila atmosféra v obci, která se vyjadřuje počtem spolků, sportovců samozřejmě, hasičů a tak dále. Do letošního krajského kola se přihlásilo celkem 14 obcí. Každou z nich navštívila v průběhu května a června hodnotící komise. Všechny vesnice pak měly přesně 2 hodiny na to, aby se předvedly v tom nejlepším světle. A vybrat to nejlepší nebylo vůbec jednoduché. Rozhodování bylo těžké, protože ty obce jsou opravdu na vysoké úrovni a každá má něco, každá obec je jiná a samozřejmě ta soutěž není soutěží krásy, že někam přijedete, mají tam krásnou náves a všechno opravené, ale je to hlavně o těch lidech, nebo hodně o lidech a o spolkové činnosti a o tom, jak ti lidi spolu drží a umí zachovávat tradice a spolu v té obci žít. Zlatou stuhu, tedy nejvyšší ocenění, nakonec získala obec Slavkov, která leží v malebné krajině nedaleko Uherského Brodu. Tady do té soutěže Vesnice roku se zapilo hrozně moc lidí. Od dětí po dospělé, po seniory a jsme to do 2 hodin, tak to bylo takové možná působivé na tu porotu, že opravdu ta dědina se semkla a držela za jeden pro vás. Ocenění získaly ale i další vesnice. Oranžovou stuhu a pomyslné 2. místo v krajském kole soutěže získala obec Žlutava. Pro zelenou stuhu za péči o zeleň a životní prostředí si do Zlína přijeli zástupci z Korytné. Vítězný Slavkov obdrží finanční dar ve výši 500 tisíc korun. Mezi další úspěšné obce pak kraj rozdělí více než 1 milion korun. Držitelé všech 3 nejvyšších ocenění zároveň postupují do celostátního kola. Známí i neznámí cyklisté pomáhají dětem a jejich rodinám v boji s rakovinou. Na kole propagují tento záměr a získávají peníze na dobrou věc. V minulých dnech peloton zavítal i do Zlínského kraje. Na kole dětem, tak se jmenuje projekt, který pomáhá onkologicky nemocným malým pacientům. Na trase 8. etapy z Frýdku Místku do Zlína se objevil i Vsetín. V jeho čele byl již tradičně mistr světa na vysokém kole. Máme za sebou zhruba 1100 kilometrů a ještě tam schází okolo 210 kilometrů. Takže 1350 kilometrů, když to máme dohromady plus minus, za 2 dny budeme končit v Rouchovanech. Takže ten Vsetín v rámci té mé komunikace ve Synomorovou Vsetín je poměrně velký, ale my sem přijíždíme, protože je to takový bod ze všech těch kopců ze strany, když projíždím tu republiku, tak ten Vsetín se naskýtá vlastně ho navštívit. Ve Vsetíně před Domem kultury mohla široká veřejnost podpořit akci zakoupením propagačních předmětů nebo jednoduše příspěvkem do kasičky. Když si jdeme zpátky 7 let, je to 7,5 milionů korun, které byly použity na rakovinově pobyty dětí a zhruba jsme poslali 4200 dětí na ty pobyty. Podotýkám znovu, že ty děti, které jsou na těch pobytech,
posílají vlastně lékaři, takže nezmaní ty, kteří rozhodují, kdo pojede. My pouze platíme ty pobyty a já samozřejmě navštěvuji s tím kolem a s těmi dětmi jsme v podstatě kamarádi. V době natáčení naší reportáže získal projekt již 1,5 milionu korun na letní pobyty dětí. Akci podporují také známé osobnosti, mezi nimi i uznávaný chirurg. Jednak pomáháte dobré věci, to znamená těm rodinám, které mají to neštěstí, že mají dítě nemocné s houbným onemocněním. Ta léčba trvá řadu týdnů, někdy i několik měsíců a po tu dobu obyčejně maminka zůstává s dítětem a celá rodina je závislá na jednom platu. A když to celé skončí šťastně, tak ty děti potřebují ještě takovou rekondici v přírodě, v nějakých táborech a na to už obyčejně ty rodiny nemají peníze. Letos proběhl už 8. ročník cyklotur. Vsetín byl na mapě trasy po třetí. Po půlhodinové přestávce se zhruba 40 cyklistů vydalo za doprovodu policie do Zlína. Děkuji, že jste byli s námi, milí diváci. Budeme rádi, když nám zachováte přízeň i nadále.